Děčínským policistům se v krátké době podařilo objasnit několik krádeží aut. Na tiskové konferenci oddělení v Kaštanové ulici dostali novináři další podrobnosti případu. Jednalo se o zloděje z Českolipska, který v průběhu 2 měsíců odcizil 8 vozidel na území Děčínska, Českolipska, Liberecka a jedno i v Rakousku. Jednalo se o pachatele, který vlastně byl krátkou dobu na svobodě po vykonání trestu odnětí svobody, kdy i v minulosti byl pachatelem krádeží motorových vozidel, takže se vlastně vrátil zpět k té své činnosti. Podařilo se nám to zadokumentovat za využití operativně pátracích prostředků a odposlechu a záznamu. Pachatel na Děčínsku pak auta rozebíral a jednotlivé náhradní díly putovaly k různým kupcům. Takto končily miláčkové původních majitelů. Některá vozidla byla kradena na zakázku. Z operativního prostředí máme informace, že jsou to kupci z České republiky. Motoristé by neměli ochranu svých vozidel podceňovat. Určitě bude mnohem nebezpečnější parkovat při výletě na okraji lesa, než pod kamerami ve městě. Jak se říká, příležitost dělá zloděje. Veškerá zabezpečení, která lze využít k zabezpečení toho vozidla, tak využívat zamykání zpátečky, různé imobilizéry, alarmy, ale doporučoval bych využití i takzvaných tajných vypínačů ke zdroji energie do výstupu takzvané skartky, která vede k řídící jednotce vozidla. Pachatel byl se svým komplicem dopaden během jízdy do Havlíčkova Brodu. Oba putovali do vazby. Staršího poslali policisté do české věznice, mladšího předali rakouským kolegům. Celková objasněnost krádeží vozidel je však jen kolem 20%. Problém je, že nám, co máme informace z prostředí, tak tu trestnou činnost nám nepáchají jenom pachatelé rekrutující se z děčínských občanů, ale pachatelé třeba i z jiných okresů, potažmo krajů. Policie samozřejmě bude do budoucna, kdy se nám blíží sezóna turistická, zvýšeně monitorovat ty turistické oblasti, kde dochází k těm krádežím, už v minulosti docházelo, bude samozřejmě se snažit získávat informace k těm pachatelům, tak aby ta objasněnost byla na vyšší úrovni, než je v současné době. Celková výše škody na vozidlech ukradených zmiňovaným pachatelem byla 2 200 000 korun.